Co se týče složení toho realizačního týmu, tak tak, jak bylo avizováno po skončení toho ročníku, tak trenér týmu Jan Jelínek, druhý trenér A týmu Marek Kalivoda, první asistent David Hubáček, trenér brankařů Ota Novák, kondiční trenér masér Michal Molek, kustod masér Patrik Hučko, fyzioterapeutka Kateřina David, doktoři Marcel Guřan a Roman Iberal. Co se týče toho pohybu v kádru, tak na konci sezóny byla ukončena smlouva nebo dohodnutí ukončení smlouvy Martin Tutu Pondo. Z hostování mu skončilo a vrátil se zpátky do Viktorie Plzeň Dominik Janošek. Hostování z Baníku a vrátil se opět připojil k Baníku Roman Potočný. Skončila smlouva Petrovi Buchtovi, který nedávno podepsal v Karviné, a ještě během vlastně závěru toho ročníku došlo k ukončení nebo rozvázání smlouvy s Petrem Miráčkem, který momentálně se připravuje v Prostějově. Šimon Chvaš odešel na hostování do Líšně, jo, na roční hostování, takže to je z těch, co bylo před začátkem přípravy. Co se týče příchodu, tak přestup z Baníku Robert Hrubý, přestup z Baníku Martin Filo, hostování z obcí Rudolf Reiter, Martin Nečas se nám vrátil na hostování, Libor Bobčík z mládeže, který se připojil k týmu a podepsal smlouvu. Prodloužení smluv po konci ročníku Marek Hlinka, prodloužení smluv Vako Čanturišvili, Vašek Procházka, ten ještě v závěru uplynulého minulého ročníku prodloužil smlouvu, a samozřejmě došlo k prodloužení ještě Jan Šiška u brankářů, náš talentovaný hráč David Káč, jo, Adam Číš, a momentálně došlo v tímto minulým týdnu k podepsání nového kontraktu s Jakubem Kolářem. To je v podstatě z toho takového pohybu, co byl v tom kádru. Momentálně ten kádr je, bych řekl, nechci říct uzavřený, ale kompletní. Samozřejmě ten přestupový termín končí až někdy začátkem září, takže pořád se můžou být určitý změny. Co bych chtěl ještě samozřejmě spojit a navázat do toho nového ročníku, tak to jste určitě zaregistrovali, že před začátkem tohoto ročníku došlo k podepsání generálního partnera firmou Climax. A samozřejmě toho si hodně vážíme a ceníme, ale samozřejmě bych chtěl poděkovat i všem stávajícím partnerům, sponzorům, městu Zlín, kraji, Zlínskému kraji a všem, že za tu podporu, a do dalšího ročníku věřím, že budeme silní a dokážeme, si myslím, že několik krásných výsledků, aby jsme byli všichni spokojeni jak sportovně, tak po těch ostatních stránkách. My jsme v podstatě ten Slovan dostávali, ve středu jsme to měli, pro ně to byla generálka, takže ti byli úplně někde jiné, generálka na Ligu mistrů. My jsme tam cestovali asi v tím nejtěžším týdnu, to byly ty dva nejtěžší týdny, kdy jsme, nebo trenér říkal, neuhneme z té přípravy, takže se běhalo, takže tam slovo prestižní zápas, který samozřejmě měl svoje kvality, a samozřejmě si myslím, že i pro kluky to byl celkem zajímavý, protože na tím krásným stadionu, co tam mají, to bylo příjemné. No ale vraceli jsme se a hned v sobotu jsme měli další, takže jsme měli v tým týdnu, dá se říct, tři přípravné utkání, mezi to nějaké cestování a do toho samozřejmě hodně běhání. No. Může Tomáš možná potvrdit, to jsou ty dva týdny, které tam byly, že si myslím, že toho bylo opravdu hodně, ještě i s tím soustředěním v Luhačovicích, ale my jsme za to rádi, protože víme, že od té fyzické připravenosti by se to mělo všechno odvíjet. Momentálně se nám znovu vrátil ten formát, který se vrátí, jo, že se nehraje dva zápasy s každým. Jsou tam prostě tři skupiny a já to řeknu, když budeme v té prostřední skupině, tak budu rád. Protože bych byl rád, kdybych v té prostřední skupině byl, si myslím, že to by byl takový úspěch, a myslím, že to potvrdí i trenér. Na druhou stranu vždycky je o co hrát, takže jednak je tam ta finanční motivace a samozřejmě i potom, že do toho dalšího molkapu se nasazuje z lepšího umístění. No ale tak jako my to bereme i určitý, dalo by se říct, každý zápas, že je důležitý a může nás někam posouvat. Takže určitě neříkáme, že pro nás to není jako ta prostřední skupina je o ničem.